farbu a dneska si vybíráme farby teda, ne nějaký farby, ne to nemáme peníze. No nic, vybere si farby a podle toho bude nakupovat Kaufland. Ukážu si, že ukázat to. Kaufland! Pravda? A podle té barvy musíme nakupovat. Nemusí to být jídlo, ale hlavně ať jsou obalu nebo cukrovar, musí být hlavně být zkusu té barvy. A jestli ne, tak automaticky to musí vrátit do obchodu. Na to své místečko nebylo. A teď si vybereme barvy. Začínej. Tak já si vybírám. A zase já tu červenou, na to je dost věcí. Tak červenou a já oranžovou. Tak jo, oranžovou. Můžeme jít z kameru? A jdem do Kauflandu. Tak chceš tam ukázat? Tak jo, jdeme. Kamera nesmí být, když tak ukázám, takže jestli vám to nevadí. Teď si připravte uši, zaspíte se jesí, takže to bude hodně. Já to proběhnu. Kamery. A zase kamery. Tak čau. Co tady máme na oranžovou? Ahoj, já to neberu, neboj se. Teď půjdeme pro mě svítí. Nebo to teď svítím třeba. To je tady. Tady nějaká blbost. Mirinda je oranžová. Mirinda je oranžová. Tak? Tady ještě oranžovýho. Není tady uvnitř? Teď jsme měli štěstí, tam byla normálně prodavačka. Hej, řekneme, že to je do té oranžové. Jo? Je to pravda, je to do oranžové. Já jsem si vypíšel zase nějaký to... Dobrý den. Zander! Jo, co to je oranžová, ne? Je, taková do oranžová. Ne, oranžová. Ne. Ne. Je to oranžová, no tak dobře. OK. Ty byl tady? První? Já to čekal. To bylo naše tady mě přišlo. Je? Tady někde tady. Ty bohemia věci. Tady to. Co máš? Tady má oranžovou. Ale tady máš hodně věcí na červenou. Já teda chci dobré, ty mám šupky a bramburky. Šupky a bramburky, je OK. Takže... Toto má hodně, ne, to je oranž. Co? Jo, mirindu. Já mám taky Co? to máš s tím kamerama. Ano, a já mám jenom tohle. Kámo, škoda, že nemáme popcornovat s sebou. To bych bral hned. Doslova tady žádný šupky nejsou na to. Oranžová. To je oranžová, že jo? To je oranžová. To už je ta. Co to je? Sírové čupky. To je tady dalšího. Já, tak to je jasná oranžová. Myslím, že
je to docela